nebavíš už? Bavím. Tak řekni něco rozumného do kamery. No, ale jsi rozumného. No, nevím, třeba. Jak je ti dobře? Úplně skvěle. Se nám prdílku to. Máš jak jednu velkou modřinu. No. Myslíš na děti, na jídlo? Ano. Na držkovku? Ano, na to nejvíc, jak ti ju nahoře dám. Ale nějaký hustěř. Kde? No nahoře bude nějaký určitě jako hustěř polivka. Jo tak. A já si dám nějakou zelňačku. Jo. Jinak pro co se budou dívat, točíme pro YouTube. No, to je úžasné. Reportáž. Je to skvělé, všichni se samozřejmě vydejte. Netočíme sebe, protože to by tam pak neprošlo. Točíme ty druhy. No a nějak se nám to tady nechce smát. Ani Oskar. Někde se nám schoval potvora.